Vážení cestující, osobní vlak číslo 3714 společnosti České dráhy ze směru Nezamyslice, pravidelný příjezd ve 13 hodin 50 minut přijede ke druhému nástupišti služebně na druhou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Moravičany, Mohelnice, Rukavice na Moravě, Zábřeh na Moravě, Zábřeh na Moravě zastávka, Postřelmov, Bludov a Šumperk. Pravidelný odjezd ve 13 hodin 51 minutu. Žádáme cestující, aby pro příchod k vlaku použili podchod na nástupiště. Stanice Červenka. Osobní vlak číslo 3714 společnosti České dráhy ze směru Nezamyslice. Pravidelný příjezd ve 13 hodin 50 minut přijel ke druhému nástupišti služebně na druhou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Šumperk. Pravidelný odjezd ve 13 hodin 51 minutu. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Přestupujte do osobního vlaku číslo 14077 společnosti České dráhy směr Litové Předměstí, který odjede od prvního nástupiště z první koleje pod staniční budovy. Osobní vlak číslo 14077 společnosti České dráhy ve směru Litovel, Litové Město a Litové Předměstí odjede od prvního nástupiště z první koleje pod staniční budovy. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 11 minut. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti. Vážení cestující, osobní vlak číslo 3745 společnosti České dráhy ze směru Šumperk, který dále pokračuje ve směru Nezamyslice, přijíždí k prvnímu nástupišti na čtvrtou kolej od staniční budovy. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou vjíždí vlak. Vážení cestující, rychlík číslo 706 Kouzov společnosti České dráhy ze směru Otrokovice, pravidelný příjezd ve 14 hodin 18 minut přijede ke druhému nástupišti služebně na čtvrtou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Mohelnice, Zábřeh na Moravě, Česká Třebová, Ústí nad Orlicí, Choceň, Pardubice hlavní nádraží, Přelouč, Kolín, Praha Libeň a Praha hlavní nádraží. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 19 minut. Informace o řazení vlaku je umístěna na informačních panelech odbavovací hale. Servisní vůz je řazen v zadní části vlaku. Žádáme cestující, aby pro příchod k vlaku použili podchod na nástupiště. Aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, rychlí číslo 709 Galán společnosti České dráhy ze směru Praha hlavní nádraží. Pravidelný příjezd 15 hodin 40 minut je k prvnímu nástupišti na čtvrtou kolej od staniční budovy. Vlak dále pokračuje ve směru Olomouc hlavní nádraží, Přelouč, Otrokovice, Staré Město, Uherské Hradiště, Uherský Brod a Luhačovice. Pravidelný odjezd 15 hodin 41 minut. Informace o řazení vlaku je umístěna na informačních panelech odbavovací hale. Servisní vůz je řazen v přední části vlaku. Upozorňujeme cestující, že vůz druhé třídy číslo 367 v zadní části vlaku končí ve stanici Staré Město Uherského Hradiště. Thank you.
kolej od staniční budovy Plazy končí. Prosíte, vystupte.